Ahoj. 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 Kdo to je? Nebyl. Kdo to je? Přijde kořenu. Kolik vám je? 17. Hele, máte kluka? Ne. Ne. Počkejte, já vám něco vysvětlím, jo. No. Řekněte mi, jaký je váš typ kluka. Já jakoby moc let nedoším, buď se mi bude líbit, nebo ne. Mě nespíš jakoby ochování. A druhá? Já to mám tak nějak podobně, no. Když se vám někoho nebude líbit, tak přesně nemůžete pak ale bejt, ne? Tak jako by... Záleží hodně na tom chování. No. Pak jakoby, když už se ke mně chová hezky a dáváme to, co já potřebuju, tak pak už se mi začne líbit až vzhledově. A co by vám měl kluk dávat? Pozornost. Dokážeš být pozornej? Asi jo. To neznělo přesvědčivě. Jo, jo. Dál. A jakoby neměl by rušit venky, že když se prostě na něčem domluvíme, takže prostě mi to na poslední chvíli neodřekne. To je důležitý. Rušíš venky? Ne. Nikdy. Já chodím hlavně včas chodím. Ale jakože psát se s hodně holkama, prostě když už se s někým dlouhodobě vídáš, tak prostě nepotřebuješ si psát s dalšíma exolkama. Prostě to... Píšu s někým jinýma buchtama? Nikdy. No, co dál ještě? Prostě nevím, tak jako tam je nejdůležitější ta pozornost, že aby se jako zajímal, byl pozorný. Umíš se zajímat? Jako jo, ale tak když budu třeba pracovat, budu vydělat ty lové. No. Tak to je jako prostě pochopitelný, že jo, že když jako budeš pracovat, když chodím na praxi, tak taky jako odepisuju jenom když můžu, anebo odepisuju furt, protože se tak musím věnovat jako těm lidem. No, takže spolu budete chodit? Až moje holka? Ale podívej se na ně, takovej, on je takovej hodný, takovej, že prostě takovej neskaženej. Jo, takový milonky. On je takový hodný, roztomilý koblíž, taková jakoby hračka na pomačka, on je takový plišáček. Vidíš se na něj jako, dělej, že mluvím pravdu. Ano. On je prostě takový roztomilý, hezky, ale on byl na tebe pozorný, je skvělý. Tak jo. Má pravdu. Tak jo. Tak teďka už stačí poslední věc. Napiš mi tvůj e-mail. Nebo Gmail. Já jsem to tý nehozil. A nebo Skype. Když máš Skype, tak vám Skype zavoláme a domluvíme nějaký to randíčko v Mekáči. A to nemáš Instagram. Jste si byl Instagram. Instagram. Napiš Instagram a já ti ho tam jakoby, já ti ho... On tě mi předá a jak to mluví. Ale počkej. Ještě mi řekni, jaký je třeba tvoje ideální první rande? Jako? Abych to nemusela vymýšlet furt já. Takže jako říkáš, že třeba Mekáč, KFCčko, jako dobrý. Počkej, aby mi prostě přišla zpráva. 7 tě vyzvednu, připrav se, buď hezky oblečená a tím to pro mě prostě hasne. To jsem přesně já. Máš vyhráno. Co jsi řešit? A pak se necháš vlastně jakoby překvapovat tím, co on pro tebe bude dělat. Tak jo. Hele, dokonce mám auto, mám. Ty jo, fakt. Já ti ukážu. Jakože není to prioritní, ale když máš auto, je to bonus. Hele, máš už jeden bonus teď. On už je úplně natěšený. Tak jo. Jemu je skoro 30, to nevadí, ne? Nevadí. Kolik mu je? 29 teď. Nevypadá na to. No tak on právě žije šťastný, úspěšný život, tak právě vypadá furt mladý, co on se udržuje fit ten koloušek. Každý den fitko, jak to nejde, no. Tak jo, tak jsem s ním asi v pohodě. No tak vidíš. Ježálka, a počkej, teď řeknu ještě jeden skvělý bonus. Je mu dokonce 21, to je dobrý, ne? Jste úplně hotová, pindo. Ty vole. Ten se zadělá normálně ty vole na dítě ti za chvilku. Já dneska neusnu. A chceš teda ukázat jakoby tu káru, kterou tě sveze, s čím tě vyzvedne? Ty asi nepotřebuji vidět mě, jakože... Mě ale počkej, to je fakt, Libo, počkej. Ale mě nezáleží na tom, jaký má auto. Ty jo, ne, má ne. Felicie, prostě počkej, káru. A... Felicie. Ne, zelená. Zelená, tak to je mega cool, ale... Tak to beru všema deseti. Já bych to tady úplně nezahodil, jako třeba si napíšete a uvidíte, jak to bude. Děkuji, všechno je možný. A kolik je 17, jo? 17. A co děláš, co tě baví? No, já jsem jako teď dost času s Nelčou tady. A nejseš třeba jakoby na holky? Ne. To je v pohodě. No dobrý, co dál? Dobrý. A chci zase začít s Pitkem. Ty jo, nice, super. Můžete chodit potom spolu cvičit, budete spolu zvát činky. Tak jo. Můžeš zvedat jí potom, můžeš si cvičit. Ještě je důležitá otázka. Ano. Odkud seš? Pardubice. No, to je musíček. Odkud seš ty? Praha. To se dá. Vojto, snad jí nezlomí srdíčko. A se asi za ní nenajdeš tady takovou jako náhodu. Ne, že budeš balit jen na děvčata. Už ne, dneska končím. Jdu spát. Ty vole, ještě nemáme hotový video, ještě nepůjde spát. Sednu do té Felicie a jdu domů prostě. Ne, nejdu domů, jdu za tebou. Tak pojď.
Počkej, a ty už budeš žádat, když teď bude ještě balit jiný. Tak jako asi by to nebylo úplně hezký, kdyby balil mě a pak jako další. No, ještě se neznáte, ještě může. Takže já taky můžu ještě. Můžete si dát potom soutěž večer, kdo jste toho víc ulovili. Tak já to nebudu, že jo, ten výherce. Vojto, ty králí, pacha, promiň. Ty králí debil. Počkej. Přijel králíka. Já bych sem prosím na závěr prosil o jednu věc. Ano. Tady ta láska je normálně, tyjo, neskutečná. Vojto. Já ji úplně cítím přes tu kameru. Já. Úplně fakt. Úplně tady. Zahřálo. Jsi z toho úplně hotová. Tak to je jasný. Zítra jdem ven, prostě. Tak jo. Tak jo. Já jsem ti domem vnášel fakt holku. A co to tak bude? Vojto, ty jsi taková šelma drva, co jako jezevec, to je takový. Počkej, dej mu ještě na zevr nějaký jakoby, jako motivační řeč, aby to přesvědčila o tom, aby jakoby ty zbyla ta vyvolená dnešního dne. Že jsem věrná žena, nikdy jsem nikoho nepodvedla. Když mám jakože přítele, tak mi stačí jen on. A jakože nesleduju žádný jiný kluky, ani nemám jako na sociálních sítích žádný jiný kluky. A věnuju se mu a podporuju ho ve všem a chápu jeho nutky a zájmy. A nechci, aby mi měl na prvním místě, ale aby tam měl ty své koníčky, aby dal, jsem ho mohla podporovat v tom. Vojto, ty no. Ona to myslí vážně, no Maji, ona to s tebou fakt rozjede. To je krásný, a okay, a teď přesvědčil, kdyby ty zase jakoby řekni něco ty hezkýho, jakoby zase něco, chceš taky na oplátku něco slyšet? Jo. Tak jo, tak pojď, teď je tady, já tě tady nechám, abys nemusel jakoby stydět, jo, a teď to roztoč prostě, hele, poslouchej mě. Je to na tobě, je fakt tady šance, že to bude budoucí žena, třeba matka tvých dětí a jakoby je šance na to, že to hrozně rozjede, takže Vojto. Jo, miluji ještě ke všemu děti, mám dvě malý ségry, jedný je rok a druhý jsou dva. A třeba mi s nima fakt dost času, takže se umím starat o děti. Hlavní je to, že nemá děti ona sama, to, že má sourozence, to je v pohodě. Hlavní je to, aby ona jakoby neměla, jakoby jak se říká, napuštěno, chápeš, jako, že to je v pohodě. Dobrý, tak jo kámo, teď se připrav, tady je kamera a sdělí to, jako v poště pro tebe, než se odkoupej takhle od sebe ty. Ty, víš co, vole, ty jsi docela vole, a teď tam vole, budeš ty a ona, teď je to tvoje. Takže, já jsem Vojta, jsem z Prahy, to už víš. Moje úžasné vlastnosti jsou, že jsem hodnej, jsem empatický a jsem chlap. To potřebuju. Potřebuješ? Ano. To je hezký. To normálně fakt snad zamilovaný. Ještě ti chlupu nechám tady, to je fakt zemý. Pokračuj, ještě zasýpaní čipenským, co je v tobě, pindio. Jsem trošku retard. To nevadí, to se budete taky rozumět. Když jsem byl s kámošem v Chorvatsku, tak většinu času se za mě styděli. Takže já se za mě něco hezkýho, ty to nemusíš úplně lobotom. Ale my budeme úplně prostě úžasný pár, protože my jsme úplně jako stejný. Tak víš, vole, dobrý. Sorry, já tomu nerozumím, já už jsem stará škola, sám to na to. On už je starý, je mu je 40 let, takže nekecej mi do toho. Promiň, je to jenom tvoje. Takže, když to tak shrnu, jsem prostě ideální partner pro život. Je to tak, já s tím naprosto souhlasím. Podle mě do tebe je úplně zabouchla. Ježiši, co se to tady děje? Ježiš, ty jsi mě zamilovaný, ty. Ježiš, pojď to, ty vole, ještě není konec, dneska ještě třeba bude jiná. Ukaž, ty vole. A já si myslím, že už nebude jiná, Vojto. Podle mě tady to tebe ta pravá. Lepší už nenajdeš. Já umím vařit. Vezmeš si mě? Ne, vole, prsník ještě nežívají. Já umím vařit. Vař? Já studuju kuchaře číšníka. Já tomu uvaříš dobrýho. Takhle si bude přát. Takže i co máš rád? Svítky, můj svítky? Čiže? Svítky. Se naučím. To co to je? To je jasná. Co to je? Jsou takový. Počkej, abys byl slyšet. To dělá moje babička. No. Já to fakt, je to takový formičky, taková buchta, která je v takových formách a je to fakt výborný. Tak já se to naučím a udělám ti to. Děkuju. Tak jo. Takoliv pro tebe. Ježiši, tady to je zamilovaný. Pak dám se další video, jak se bude vyvíjet potom váš vztah, no mají, to je lepší než Love Island tohle, ty. Jsi na Love Islandu hledej lásku takovou dobu, tyhle, tady se mají láska během 10 minut. Že jo, a ani vedle sebe nemusíme být.
Přesně tak, takhle si pozná ta čistá pravá láska. Já jsem na to čekala. Kolik je? 15, kamaráde. Já mám dneska takový úkol. No. Já si tě potřebuji najít svoji vyvolenou. Prostě holku, která bude stát po mým boku do konce mýho života. Každý den vařit. Ty jsi dobře mimo. Ještě jednou, promiň. Ty jsi dobře mimo, chlapa. Mimo? A jo, proč ale? Já nebudu, sorry. Proč ne? Protože bude ti tak 30, ne? Nebo kolik já? 30? Kolik já? Kolik si myslíte, že mi je? No tak 26. To je dobrý ale. 35. Mně je 21. Jdej do důchodu, ne? Ti dávají náklad. Ty. Totální náklad mi dávají, no, ale jako hrozný ale. To je chrát! To je kořen! Promiň, tak ti dávali nezávají. To je vyvolená! Proč je pro tvoje vyvolená? Ne, ale já musím to kudy, já myslím tebe kořené. Cože? Pozbejte mě! Já nejsem dostupný. Hele, co toho kámoši, můj bera staře, jo? Ne, mladoučkej, krásný je. 16 mu je, ne? Já ti budu každý den bavit. Hele, najednou se líbíš ty. Vy jste nezdít za nami důchodce? Říkám, můžu fotku s tebou fotky. Pět 40 mi prejet. No, říkám vy. Dík, bro. Já jsem na holky. Ne, není. To najednou to nevadí. Co ti nevadí? Tak. Se zádne. Řekni holkám, jaký bys pod ním připravil jakoby první rande? Moje první rande? No, představ si, že vemeš na rande jakoby a představ si, jak bys to provedl. Buď romantický, uprce v tobě pašáku. Můj takový plán, který mám připravený pro tu moji vyvolenou. Řekněme, že prostě přijde vlakem. Na hlavák vlakem. Ale předtím já půjdu nějakým bezďákem. Dám mu kytku a řeknu, hele, Borče, až já tady půjdu s mojí vyvolenou, tak ty nás zastavíš, naši tu kytku. Hejdi si moc. A to bude začátek našeho rande. Jak se vám to líbilo? No tak to si zažít hned. Prosím, jedu. Prosím. Už mi to jede. Teďko mi to pojede. Už se nikdy stalo, že jsi měl 3 rande během 1 minuty? Neměl. Ještě nikdy. Máš premiéru. Ale všechno jedno poprvé.